Dneska se tu jede ve výškově čtvrtá Blackborder Rally 2011. Je to RC Rally. V podstatě se jedná o modely nebo zmenšené modely skutečných VRC nebo IRC soutěžních speciálů. Jedná se o měřítko 1:10. Modely jsou poháněny v podstatě baterií, to znamená, jsou tam elektromotory. Pořádá to klub RC Rally Brno ve spolupráci se Sokolem Vyškov a základní školou Tyršová, které poskytly vlastně prostory pro konání tohoto závodu. Dneska tu jede 31 závodníků. Klub RC Rally Brno v podstatě působí čtvrtým rokem. Začali jsme v roce 2008. Každý rok jezdíme zhruba 8 závodů. Jezdíme v podstatě v rámci Jihomoravského kraje, dokonce i mimo hranici Jihomoravského kraje. Jezdíme v Brně, v Židlochovicích. Ve Vyškově už se jedná o třetí závod tady tohoto druhu. Jezdíme na dopravním hřišti ve spolupráci s Dětským domovem mládeže nebo s domovem dětí a mládeže, a tady je to vlastně dneska poprvé. RC Rally Brno má asi zhruba kolem 30-40 stálých členů, kteří pravidelně navštěvují tyhle ty závody. Jinak na naše závody jezdí závodníci z celé České republiky. Jezdí se na asfaltových a šotolinových površích, to znamená, jsou to nějaké kombinace tady těchto povrchů. V případě těch asfaltů se jedná o velice čistou jízdu, hodně záleží na nastavení vozu, pneumatikách a tak dále. V podstatě můžu říct, že to nastavení toho auta je hodně podobné nastavení skutečných rally speciálů, skutečných automobilů. Nezadá si to prostě s klasickým autem. Šotolinové úseky jsou takové volnější, divácky určitě atraktivnější, kdy vlastně to auto může v takovém řízeném driftu, samozřejmě divák to ocení, protože je to samozřejmě lákavé pro něho, kdy odlítává samozřejmě písek, hlína a tak dále. Specifikou tady těchto závodů, respektive RC Rally, je to, že jezdci za vozem nebo za modelem běží, to znamená, nestojí na jednom místě, jako tomu bývá u jiných RC automobilových soutěží, ale tady opravdu ten jezdec mimo to, že musí umět bravurně řídit ten vůz, tak musí mít i nějakou fyzickou zdatnost pro to, aby byl schopen ten vůz samozřejmě dohonit a držet s ním tempo během toho závodu. Dneska se průměrná délka těch rychlostních zkoušek pohybovala kolem nějakých 6 minut, což si myslím, že je velice dobrý čas, řeknu nadstandardní, a vyžaduje jezdeckou fyzickou zdatnost. Thank you.
Bezděk 3.31 čtvrtý čas.